Ahoj, já jsem Miče a já tě vítám u dalšího videjka a tentokrát ti ukážu, jak máš házet granáty. Ukážu ti dva smouky a jeden flash. Tak. A chceme zasmoukovat dveře, aby se tam nikdo nedostal. Stoupneme mezi tyhle ty dva předměty. Namíříme navrch a tady, jak se nám protíná tady tohle, tak hodíme smouka. No a když se půjdeme podívat, tak nám spadne přímo do dveří. Tak a vidíte, že odsud mě nikdo nezestřelí a už tady nikdo nebude. Představte si situaci, že jdete ze shortu a tady se dívá Ávo. A nechcete umřít? Tak se dívejte, jak hodí tenhle ten smoke. Tak, dáte si do ruky smoke, podél tady téhlete čáry, co máte ten roh, hodíte nad ním smoke. A vidíte, že tam je neviditelná textura, od které se to odrazí. A teď se to zasmoukuje, můžete tam normálně vběhnout a všechny postřílet, tím pádem můžete ji defuzovat. Tak, měl by se nám flash odrazit tady od toho hrbu přímo k ním. Je tam, tak a takhle přesně zaflashujete úplně všechny. Oni si ho ani nevšimnou, ale už tam mají flash, dopadnu přesně tady na to. Tak, tohle jsou tři granáty, co jsem vám chtěl ukázat. Díky za zhlédnutí, doufám, že se vám to bude dařit v Counter-Strike. Tenhle ten flash poslední, ten byl nejtěžší, ale myslím si, že není to na tom nic těžkého. Hodit to přesně sem, ono se to odrazí a máte to na vrchu zaflashované všechny. Ideální, mějte se a pro více videí klikněte na odběr, pokud se vám video líbilo, dejte like a já se těším, až se potkáme zase na Counteru. Mějte se, čus čus.